Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Na území Izraele bylo jen za týden vypáleno přes 150 raket z palestinského pásma Gazy. Izraelské letectvo v reakci na palbu zaútočilo na více než 100 pozic radikálního hnutí Hamas, které v pásmu Gazy vládne. Hamas v Gaze vládne již více než 10 let a vyvolává protiizraelské nepokoje a zneužívá civilistů pro vlastní snahu o narušení hranice. Hamas je teroristickou organizací. Terorismus nepřímo podporuje pomoc Evropské unie, která proudí do pásma Gazy. Současná vyhrocená situace v oblasti může vést k mnohem rozsáhlejší armádní operaci. Násilí se u hranice odehrává již od konce března. Hnutí SPD podporuje jednoznačně mírové řešení, ale plně respektuje právo Izraele na vojenské akce zajišťující jeho bezpečnost. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných médií. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.